5, 4, 3, 2, 1, fire! We're flying high, we're flying right up to the sky. Look out, here we go. Time for fun. Attention! Breakdance od Luna Parku Helfer poskládanej. Autodrom ten už je taky někde v tom. Bobová dráha, to taky už tak nějak. No tam ještě bus se sávalo se ruchem. Bůžte ten je taky už to. A katapulty už taky. No.